Keď tady zůstane? A hoře přespí, něco k jídlu jí dáme? Ne, jedeme na chatu. Táta na ně čeká v autě, má vedle, že jo. Že se chcete koukat kluci, že jo? Chcete zůstat? Já nevím, kdy děda odjede. Večer, to tady budete do večera. Jo, všimněte si, že jede doprava, kluci dívat doprava. Já už nevím, pardon. Dobrý. Tak už doleva a kluci dívat doleva. Děláme si dospělou, ale budeme tomu říkat dneska. Aby ty kůd od té práce Ne, táta na mě čeká, to ne potom. aby byl součástí. Já jsem myslela na Nikču jenom. No, Niky ne, ale to musíme se ptat, jestli tady A to samé. by přijeli s Se jedou. úplně stejně jako kdyby to těži měla. Započ doprava. Dobrý. Super. Jo, a všimněte si, kluci zase dívá doprava. Že celou dobu pracujeme na tom, že když se tam nepodívá, tak ho tam opravíme. Doleva. Podívejte se, jak se krásně ten kluk podívá doleva. Protože chce být na těch kolejích. Je cvičený k tomu celou dobu, teďka co jsme tady, aby byl na kolejích. A když tam dá ty záda, tak tam musí ta hlava. Bomba, viď? Hlava s krkem je odrazem Čumím ani nefotím. těch zád. Vidíš? Jezdci řeší hlavu, Ti říkám, že čumím, ale není nefotím. musí řešit záda. Bomba. Byla hláška, že Dobrá práce. v lisí konkurence. No. Není problém. Já to klidně přenechám. Teď to couvání. No, super. No, a má tu hlavu o 30 čísel níž, než máš to udílu. Ještě je to zkus. Já nemám žádnou fotku.